Dámy a fucking pánové, já vás vítám u další fucking reportáže. A dneska se společně koukneme, kámo, na Datla. Na Datla a Adama Kajumiho v jedné nejmenované reality show, protože to jako ani nechci vyslovit, jo, prostě. Viděl jsem prvních 5 dílů a víc mě bavily ty reklamy, co tam byly uprostřed, reálně, ty vole. No každopádně, stalo se tam něco nepěkného, kámo. Nebo respektive ne přímo tam, ale v takový tý pauze oni vždycky prej na víkend jezdí domů, což znamená, že tímhletím je pro mě ta show už jako úplnej fake. Já jsem čekal, že tam aspoň teda budou skutečně celý ty 3 měsíce, protože takhle jako na ten víkend si, že jo, odvyknou a nebudou si tam lézt tolik na nervy, to by bylo hned zajímavější, kdyby tam byly fakt celý ty 3 měsíce, podle mě. Ale tak to je jedno, ty vole. Jde prostě o to, že Datel měl přítelkyni předtím, než vstoupil do této reality show. Protože potom samozřejmě se tam začaly dít takový ty věci, že se tam líp poznávali. A Adam Kajumi tady toho využil, kámo, a začal roznášet hovna. Jako vždycky, protože z jeho držky nikdy v životě nic, ale vůbec nic nějakým způsobem přínosného nevylezlo. A to vám říkám jako s klidným vědomím, protože ještě si určitě vzpomínáte na to, jak jsme všichni tady reagovali na to, že si zašel na svíčkovou, kámo. A že jsme i měli takový důkazy strašně velký. Ale on pořád lhal a pořád říkal, kámo, nikdy v životě se nebyl v žádný restauraci. Nevím, no, Adam mě jako člověk strašně, ale strašně sere, kámo. A jsem sám zvědavej, co teda přesně se stalo. Slyšel jsem o tom, že teda se musel kvůli němu, no ono to vyjde na stejno, ale že kvůli němu se teda musel Datel rozejít se svojí přítelkyní, protože si Adam vymýšlel fakt hnusný věci a bulváry málem sežral. Takže jdeme se kouknout na Datlovo storíčka, když tak Instagram Datel Marek, jo. Já jsem fairway na ty věci, když jsem čerpal z jeho Instagramu, tak aspoň teda zmíním, jaký má Instagram. A let's go. Mi x lidí poslalo záznam ze streamu, kde Adam Kajumi říká, že byl u toho, když jsem spal s Bárou. Děláš si ze mě prdel. Co ty jsi za člověka, co ty jsi za bezcharakterní... Máš vůbec páteř, ty vole? Jako, jsi normální? Ne, nemá, kámo, to ti klidně řeknu. Člověk, proti kterému jsou jasný důkazy, dost možná i kolikrát hmatatelný důkazy, a on pořád lže. Takovýhle člověk páteř nemá, kámo. Já ti vám garantuju, že příjezd pondělí na Lakehouse bude hodně zajímavý, ty vole. Fakt ubohý. Tohle fakt jako já jsem říkal i mým blízkým, že Adam mě překvapil, že třeba není fakt takovej dement, jak se o něm říká. No, kámo, přesně tak. Překvapil, no. No, jako na druhou stranu, jo, překvapil tě, tohle si asi nečekal, co? Ty vole, hej, jako já si s tou sice dělám srandu a na druhou stranu je mi tady v tom Datla strašně líto, protože on si zaslouží můj respekt, ok? Zaslouží si můj respekt, protože on, i přesto, že všichni říkali o Adamovi Kajumim, že stojí za hovno jako člověk, tak Datel mu prostě chtěl dát tu šanci, chtěl ho líp poznat a chtěl si, jako, udělat nějaký svůj vlastní obrázek právě pomocí toho, že se s ním uvidí IRL, což zase málo kdo dokáže, podle mě. Podle mě spousta lidí radši poslechne někoho, jak mluví o někom, koho ani nezná pořádně, a prostě si udělí obrázek jenom z toho, co o něm slyší. Ale Datel ne, Datel mu chtěl dát šanci a proto mě to strašně mrzí, že takhle tvrdě narazil, no. Jo, a teď, já nemusím tady teď si vymýšlet nějaký argumenty na to, jestli to je pravda nebo není, protože jsem teď hned nasranej psal do naší skupiny ohledně Lakehouse, co to má znamenat, a on mi na to odpověděl tohleto, já to ještě teď nechám přes další storíčko, aby se to četli. Chápete, že on to neví a na streamu řekne, že byl u toho, když jsem s ní spal. Což není prostě absolutně pravda. To je z toho fakt smutno, ty vole. Fakt ubohost. A mně je teď úplně jedno, jestli mi někdo pošle, že to bylo třeba vytržený nějak z kontextu, že jste tam pak se tomu zasmáli, nebo si řekli, že to je stranda. Tady jde o to, že ty to tam vůbec řekneš, že ty víš, ty děláš sociální sítě a víš, že lidi to pak vystřihnou, vytrhnou to prostě z toho kontextu a půjde to proti mně, může to prostě ublížit lidem prostě mimo okolí. To ti je úplně jedno. Mrzí mě, ty vole, jsem se zklamal zase někom, komu jsem dal prostě důvěru, že třeba bude normální, i když ho lidi nesnášej, a zase jsem udělal prostě blbost. Tohle je fakt jako totální ubohost a mě fakt mrzí, že jsem zase dal prostě důvěru někomu, k
komu jsem ji prostě dávat neměl, jo. Já jsem se snažil na něj změnit názor, i když ho prostě všichni nesnášejí, a dát mu šanci. A já jsem se prostě akorát zklamal, že ty vole, já se zastávám někoho před mýma kamarádama, blízkýma, ty vole, že třeba je normální, ty vole, ne, není. Tohle neudělá normální člověk. Přesně tak. Tohle to nemůže udělat normální člověk. To nejde. Je to tak strašně smutný to slyšet, ale tohle je fakt zvěrstvo, ty vole. Jestli je to fakt pravda všechno, což já bych tomu věřil, tak teda jako sorry, ale kámo, mi se zase předvedl, no. Když se na to koukáš, kámo, bych se podíval na moje dnešní video, jak bylo Nikole, jo? Bych se na to podívat a uvědom si, co jsi dneska řekl. Tak mě se vezla. A řeknu to tady teď na plnou hubu, jaká je pravda, jo? Abyste věděli, cokoliv, co řekne Adam, tak mu nevěřte. Adam sám na Likehouse do očí řekl, že na schvál chce dělat věci, které se budou řešit, že na schvál chce vytahovat špínu, že to je to, co lidi chtějí, že si na schvál chce vymýšlet věci, které budou škodit lidem. Chápete, že on tam bude s lidma, které mi říká kamarádi, ale prostě řekne, pojďme si škodit, ať máme čísla? Takový je Adam Kajumi. Kámo, datle, objevil si Ameriku. Protože kámo, to ti nebylo jasný, že když natáčí to, co natáčí, když natáčí pořád ty songy, který nikdo nemá doslova rád, takže mu nejde jenom o to se zviditelnit? Jako dobře, chápu, že tě možná trošičku jako překvapilo, že je schopnej ty přes mrtvoly, ale upřímně, já už jsem to věděl dávno, takže takový smutný, no. Adam Kajumi by měl zmizet úplně ze všech sociálních sítí, než bude pozdě, protože tohle je fakt hnus a chci vyjádřit Datlovi podporu. Doufám, že tu reality show vyhraje. Nečekal bych, že to někdy v životě řeknu, ale z toho výběru tam, kámo, to jako si tam prostě nevybereš a Datel je tím pádem úplně jasná volba, kdyby to tam měl vyhrát, jako. Je to těžký říct, ale je to tak. No nic, já vám děkuji za to, že jste se koukali. Pokud chcete i další videa, určitě dejte like. Určitě odebírejte, pokud jste to nový. A dolů do komentářů mi napište nějaký svůj pohled na věc, jestli si myslíte, že je to v pohodě, nebo jestli si myslíte, že třeba to ani není pravda. Docela mě zajímá váš pohled na věc, ok? To by bylo všechno. Já se s vámi loučím, mějte se krásně. A zatím, čus.